O Ríšovi Humlíčkovi z Običtova jsme vysílali už minulý týden. Teď jsou chlapcovi rodiče zase o něco blíž k sumě potřebné na druhé kolo experimentální léčby. Víc než 150 tisíc korun vynesl ples firmy SAT. Reprezentativní ples měl v sobotu 21. ledna ve Žďárském kulturním domě svoji premiéru. Akce měla podtitul Pojďme plesat pro Ríšu. Celý večer se totiž nesl v charitativním duchu. Chci se zaslouží mít ples svůj vlastní a rozhodli jsme se pro tento ples. A ten charitativní podtext souvisí s tím, že bavit se můžeme i s nějakým hlubším významem, což je třeba i nějaký charitativní projekt, ale to jsme si vybrali Ríšu Humlíčka z Obečtova. Pětiletý sympatický klučina se spolu s rodiči zúčastnil i začátku plesu. Než musel do Hajan, stihl aspoň pozdravit přítomné hosty. Nazdar lidi! Kromě kapely CB City Music a cymbálovky osvěžilo hudební program duo houslistek Femme Fatale. Hvězdou večera byl Michal Hrůza s kapelou Hrůzy. Zaplněný parket dokazoval, že jejich vystoupení si většina lidí užila. Ríšovi rodiče přišli na pódium ještě jednou, tentokrát bez malého syna. Z rukou dárců převzali symbolické šeky s finanční pomocí. Necelých 15 tisíc přišlo přímo od zaměstnanců firmy. Z toho mám největší radost, protože jsem viděl, že zaměstnanci společnosti mají zájem pomoci. 10 tisíc věnoval Michal Hrůza, 3 tisíce Tropical Bar Ondry Cempírka a 135 tisíc se sešlo na transparentním účtu SATu. Přitom stále pokračuje sbírka na účtu Običtova. Peníze umožní rodičům financovat opakování léčby kmenovými buňkami v Izraeli. Zhruba nějakých 170 až 180 tisíc korun a zhruba zbývá nějakých 600 tisíc. Prostřednictvím moderátora Petra Rychlého vystoupil na plese také Andrea Bocelli, Honza Nedvěd nebo třeba Louis Armstrong. Přestože na návštěvníky plesu se mohlo usmát štěstí v podobě víc než 300 cen, největším tahákem byla samozřejmě první losovaná cena. Béžový retro skútr posloužil v předsálí mnohým jako dekorace na focení. Opravdovou radost z něj měla ale novopečená majitelka. Úžasně, já jsem s ním počítala od začátku. To bylo jasný prostě. Budu na něj jezdit do práce. A ti, komu nevyšlo štěstí, se mohli utěšit hrou z brčky, podání Ondry Cempírka.